Ahoj, já jsem Alena a tohle je moje historicky první video. Bude zaměřený na letní vychytávky a na produkty, které v létě používám nejraději. Já nerada používám pudry a proto raději volím matující krémy. Mně se osvědčil na denní bázi tady ten Aven Cleanance. Je to řada pro problematickou mastnou pleť, myslím. A je to taková, tady je psaný, že to je emulze. Je to gelová, lehká konzistence, krásně se vstřebá, je ideální jako podklad pod make-up, redukuje tvorbu kožního mazu, ale zároveň hydratuje, takže se nemusíte bát, že vám to pokožku vysuší. Další tady mám krém od Biodermy, Sebium Pore Refiner. Tady ten krém jsem objevila už asi tak před rokem. A je to, řekla bych, takový můj svatý grál, protože je vážně super. To samý, má lehkou gelovou konzistenci, ale na pleti vytvoří takový sametový finish, sametový povrch, takže je to spíš taková jako báze pod make-up a zakryje drobné nedostatky už jenom ten samotný bílej krém, což je super. Prošel mým zátěžovým testem, když jsem se prostě potila všude, tak moje pleť byla pořád, jako když jsem si ji právě namalovala, takže super. Akorát jediný, co je, že mi přijde, že trošku vysušuje. Nebo aspoň mě, protože já mám smíšenou pleť, nemám ji mastnou a tím pádem ho teda nepoužívám na denní bázi, ale používám ho prostě nejraději večer. Za mě jeden z mých nejoblíbenějších produktů vůbec a vážně ho doporučuji. V létě je nejdůležitější ochrana pokožky a hydratace pleti. Takže tady mám dva zástupce hlavní. A první produkt bude tady ten Fizbane pleťový krém s SPF 15. Má to UVA, UVB ochranu. Tenhle pleťový krém jsem si koupila, protože jsem dlouho nemohla sehnat opalovací přípravek, po kterém by se mi nezhoršovala automaticky pleť a nedělalo by se mi akné. Až jsem narazila v lékárně na tady ten produkt a nemůžu se ho vynachválit. Krásně se roztírá, krásně se nanáší a tím pádem neucpává pory. Proto mi asi tak vyhovuje. Takže za mě určitě doporučuji, je to kvalitní produkt a nebudete litovat. Další tady mám regenerační péči po opalování od La Roche-Posay Post Helios. Tady ten produkt je skvělý. Jdete na sluníčko, málo se namažete, nebo se nenamažete, usnete na sluníčku, zbudíte se a jste jak rák, jako známe to všichni, bohužel se to děje, ještě když chceme mít krásnou bronzovou opálenou pokožku a pak to většinou dopadá tak, že jsme raci. Takže tenhle produkt určitě zachrání červenou pokožku, sklidní tu pokožku, zregeneruje, zhydratuje, má hodně hutnou konzistenci, právě proto by se asi neměl používat, nebo mě je líto ho používat jako po opalovací péči. Já ho používám právě, když už vidím, že moje pokožka je červená a potřebuje zachránit. Tady ten produkt se dá srovnávat třeba s Panthenolem, který běžně koupíte v lékárně, který je skvělý, ale tohle to má rychlejší účinky. A tím, že je hustší, se i do pokožky lépe vstřebává a vyživuje ji. A to je právě důležité a proto to tak funguje. A po opalování přichází na řadu hydratace pokožky těla. Je to tělový máslo od Soap & Glory. Má to tady tu krásnou, hutnou konzistenci, ani se to nehne. Miluju tu vůni, prostě Soap & Glory, bezkonkurenční vůně. Obsahuje bambucké máslo a aloe vera, proto skvěle zvláčňuje pokožku těla a krásně se vstřebává a úžasně voní. Takže určitě plus. Navíc by to mělo být údajně číslo 1 na anglickém trhu, co se týče oblíbenosti tělových másel, takže
Myslím si, že když se vám podaří sehnat Soap & Glory, která se bohužel v Česku sehnat nedá, ale dá se sehnat například v Německu, v Drážďanech, asi nejblíž, tak určitě doporučuju, protože je to fajn produkt. A když si chci dopřát trochu toho samoopálení, tak šáhnu po mém Clarins Radiance Plus Golden Glow Booster, což je revoluční novinka v samoopalovací péči. Jsou to takové kapičky, je to sérum, stačí vám, vypadá to takhle, stačí vám nakapat 3 kapičky do vašeho běžného denního krému. Nejlépe se s tím natřít na noc a ráno se probudíte s krásným přirozeným opálením. Vážně nevypadáte oranžově, jen si musíte dát pozor na chloupky, jako je obočí nebo vlasy, protože tam mají samoopalováky tendenci hodně zalézat a potom by to tam mohlo být vidět a to by se nám nelíbilo. Ale jinak super a seženete ho u nás v Sephoře. Další věc, co tu mám, Rimmel Instant Tan. Je to úplně černý krém, rozotřete ho po celém těle, buď rukou, nebo takovou tou klasickou rukavicí na samoopalováky. Tenhle produkt je super v tom, že vám dopře krásný intenzivní opálení a přitom můžete kdykoliv smít. Takže já ho nejradši používám na večer, když někam jdu a nechci vypadat bledě, tak si to jednoduše namažu, pak se osprchuju a je to dole. Je to matný opálení, nemusíte se bát, že budete vypadat jako nějaká disco koule. Dál, co tady mám, tak úplně nepatří do kategorie instantního opálení, ale dodávám opálení. Je to tady ten Sally Hansen Airbrush Lex. Je to spray, ještě se prodává ve formě klasické tuby, kterou rozmažete. Spray jsem se bála, ale je na trhu díl, tak jsem si řekla, proč ne, a není to vůbec nic složitýho, protože to zkrátka nastříkáte na ruce nebo přímo na nohu a rozmažete, takže se nemusíte bát. Jedná se o make-up na nohy, takže vám zakryje takové ty lehké nedostatky a vaše nohy budou vypadat svůdněji. Dodá určitě hezčí odstín a i když jsem si na první pohled myslela, že to vidět není, tak po pár minutách jsem vážně usoudila, že teda je to velký rozdíl. Navíc je to voděodolný, takže se nemusíte bát, že to budete mít na oblečení nebo na posteli. Prostě, ale drží, nepustí se, až když ho umyjete. Takže... Jak už jsem říkala, tak v létě na sebe toho nepatlám tolik. Nepatlám toho na sebe tolik nikdy, ale v létě obzvlášť, protože je prostě horko a bylo by mi to nepříjemné, kdybych měla pocit, že mám masku na obličeji a mám tam toho tuny. Takže objevila jsem, je to můj první vážně drahý produkt, ale hrozně jsem po něm toužila ho vyzkoušet a nelituju toho. Je to Chanel Vitalumière Aqua, je to make-up na vodní bázi, takže musíte pořádně zakledlat předtím, než aplikujete, a doporučuje se aplikovat prsty, takže já buď ho nanáším prsty, anebo mým stippling brushem od Real Techniques, který je určen na aplikaci tady těch lehkých make-upů. Měl by být určený na smíšenou až mastnou pleť. Nejsem si tak úplně jistá, jestli to je pravda. Jeho problém je ten, že mi prostě nevydrží, ale jinak ho tak strašně miluju, je to prostě super make-up. Po tom nanesení máte pleť opravdu krásnou, je to vlastně ultra lehký, zdokonalující make-up a je to vážně pravda. Ta pleť je krásně sametová, ale zároveň rozjasňující. Navíc má SPF 15, takže se asi pro léto hodí a je super. Je pravda, make-upy by se prostě měly zafixovávat pudrem, ale já to nedělám, nemám to ráda, tak se musím najít nějakou jinou alternativu. Já mám odstín B30, což je trojka, skoro všechny make-upy mám v odstínu 3
A musím říct, že opravdu konečně nějaký make-up, který mi perfektně sedne k mému odstínu pleti. Já ho mám od března, pracuji s ním prakticky na denní bázi. Je to klasická 30 ml lahvička a vydrží mi opravdu dlouho. A bohužel už je tam tak třetina, takže přemýšlím, jestli si koupím další balení, ale vážně mám hrozně moc ráda, takže si myslím, že spíš jo. Takže uvidíme. Takže jsem žlutý podtón a ten make-up je výborný a používám ho i když jsem bílá a i když jsem lehce opálená. Nejde to poznat, protože se krásně přizpůsobí pleti a vypadá prostě přirozeně, je to jednička. Ale pokud nechcete investovat do takhle drahé kosmetiky, což plně chápu, mě to taky nějakou dobu trvalo, tak tady mám alternativu, drogeristickou alternativu, a to je tady to BB cream od Garnieru pro smíšenou až mastnou pleť. Já mám odstín medium, prodávají se pouze 2 odstíny, a to je light a medium, ale musím říct, že to medium je opravdu hodně tmavý. A mám ho na pleti zrovna teď teda. Používám ho hlavně v létě, když už jsem prostě opálená nebo když chci docílit opravdu intenzivního opálení na večer. Tak šáhnu po tady tom Garnier BB creamu. Tady je to kombo. Tohle kombo je vážně super a ten BB cream udrží na svém místě až 6 až 8 hodin, což je úplná bomba. Takže tady ty dva k sobě, to jsou mý miláčci. Je to BBčko, takže je to takový obarvený krém, dá se říct, s vlastností krému, krytí make-upu, lehká konzistence, taková vodová konzistence, lehký krytí, ale myslím si, že se dá poměrně dobře vrstvit a doporučuji, Garnier mě tady v tom ohledu vážně překvapil. Takže fajn produkt. Tak a dál tady mám, když už jsme u toho opálení, intenzivního opálení, což mi nabíjí tam ten Garnier, BB Garnier, tak tady mám Clarins bronzer. Bohužel byl z limitky. Já jsem ho kupovala v březnu, když jsem schánila nějaký perfektní bronzer a nebyla jsem spokojená s tím, co mám doteď. Je úžasný, Clarins každý rok vydává novou limitovanou edici. Obsahovaly tam, myslím, tam byly nějaké oční stíny a něco na pusu, ale já jsem si vybrala právě tady ten bronzer, který je krásný, je velký, má takhle v sobě zrcátko. Měl na sobě úplně nádherný relief, který už bohužel není moc vidět, protože ho používám opravdu každý den. Má teda tři odstíny, ale jeden je tmavý, druhý je světlej a ten třetí je spíš takový rozjasňovač, bronzující, oranžový. Navíc i moc příjemně voní, jako opravdu Clarins. Musím říct, že jsem si oblíbila a budu zkoušet další produkty od nich. Každopádně nepráší, takže opravdu vydrží dlouho. Kolik má? Má 20 gramů, což je dost, si myslím. Šla jsem si pro něj dokonce první den, když se tady objevil na trhu v rámci Shopping Fever. A nelituju toho. Je matnej, já opravdu vyhledávám hlavně matný bronzéry, takhle jako na den. Super. Příští rok, když budete mít štěstí a chytnete nový bronzer, já opravdu věřím, že bude zase skvělý, jako je tenhle, protože i ten loňský byl skvělý a všichni si ho chválili, takže jděte do něj. A po bronzeru tady mám tvářenku, kterou jsem si oblíbila, používám ji teď každý den v létě a je to korálový odstín. Je to The Balm Hot Mama. To má tady ten super retro obal. Ta značka má samý takovýhle retro obaly, jako je to fajn, je to vtipný. Vypadá to takhle. Hodně práší teda, ale ta barva je nádherná. Má v sobě takový jemný, rozářující
pigmenty, bych řekla. The Balm se prodává i v Čechách, myslím si, že se poměrně nově prodává v Čechách na nějakých e-shopech, ale já jsem si ho kupovala přes zahraniční e-shop. Já vám potom dám všechny linky na ty moje produkty dolů pod video, ať si můžete podívat, co kde a za kolik. A k létu určitě patří neonový zářivý barvy a proto tady mám 2 laky. Jsou to poměrně nový laky od Maybelline z kolekce Bleached Neons. Je to taková ta klasická koloráma, se kterou nevím proč, ale většina lidí není spokojená. Nevím proč, protože jsou levný a já zrovna tady ty 2 odstíny, co tady mám hodně podobný Essie a opravdu po mý zkušenosti s Essie můžu říct, že mi bude trvat hodně dlouho, než té značce dám druhou šanci. Přitom to jsou skoro ty samé odstíny a vydrží to prostě mnohem díl. Jedna je taková klasická bubblegum žvíkačková růžová, super zářivá neonová. Druhý je tady ta brosková korálová barva. Ty odstíny mají super sexy název a to sice 242 a 243. Aplikátor mi třeba vyhovuje mnohem líp než Rimmel, který má ty čtečky takový tlustší. Takže tohle je úplně v pohodě a stačí vám klasicky 2 vrstvy. Já třeba teď mám na nechtách tady 242. Potom tady mám jednoho zástupce z produktu Narty. A je to tady tartěnka Maybelline Color Vivids. Tartěnky se objevily na trhu loni v létě a všichni si je hrozně chválí, nemůžou si je vynachválit, všichni mají všechny odstíny. Mně stačil tady ten jeden, protože jsem hledala zářivou růžovou rtěnku za málo peněz a objevila jsem mi odstín 900 Pink Pop. Je to krásná růžová rtěnka. Nemusíte se bát, že bude na rtech vypadat vulgárně, protože má modrý podtón a na rtech jako má ledový nádech a vypadá do fialova, což já mám hrozně ráda. Navíc by měla i lehce hydratovat, což je jenom plus. Myslím, že stojí do 100 a seženete ji všude. Mimochodem pigmentace je úplně výborná a nemám jí co vytknout. Vážně jako super drogeristická rtěnka. Mám tady můj druhý produkt od Urban Decay a je to tady ten All Nighter Makeup Setting Spray. A co to znamená, co dělá? Opět alternativa, když nemáte rádi pudry. Zafixuje make-up po mnohem delší dobu. Může se používat jak pod make-up, tak na make-up a vážně vám make-up vydrží mnohem díl. Určitě super letní pomocník a je to moje letní vychytávka. Díky tady tomu spreji právě ten můj milovaný Chanel vydrží vážně mnohem díl, takže mám z toho hroznou radost, že jsem konečně objevila něco, s čím ten můj Chanel konečně jako se mi udrží na té pleti. Protože je prostě krásný a miluju ho. Takže určitě jděte do tady toho Urban Decay Setting Spray. Pak tady mám 2 produkty na vlasy a je to TG, je to klasický Sea Salt Spray. Já ho mám z Asosu. Voní nádherně, mě prostě voní jako léto, protože jsem se ho i kupovala v létě. Dodá objem, dodá texturu a nádherně vám potom budou vonit vlasy. Tady je vyloženě klasicky psaný, že by vám to mělo dodat vlny jako z pláže, takže pokud chcete mít vlny jako z pláže, tak tady ten produkt by je vám měl zajistit. Co tu mám dál, tak je můj oblíbený suchý šampon od Lee Stafford. Tady se prodává v Profimedu a myslím, že ho mají i v Tesku. V tady tom krásným růžovým balení, Lee Stafford má samý krásný růžový balení. Tady to je mini cestovní verze. Prodává se i v klasicky velké verzi, ale tady to je ideální do kabelky, nebo
když se prostě ráno nestihnete umýt vlasy, nebo i když chcete jenom objem, nebo když jste na cestách někde, tak tohle s sebou vždycky. Tady to malý balení, já to mám tak, opravdu si myslím, tak na 10 použití a úplně v pohodě. Nemusím ho ani rozčesávat, nemusím ho vyčesávat, jenom nastříkám, zapracuju prstama a jdu. A vážně jako objem jsem lvice. Jako poslední produkt tady mám Vulcano masku na nohy z mého oblíbeného Lushe. Jestli víte, nevíte, tak Lush je organická kosmetika. Mám takový kamenný paty. Ještě jsem teda nikdy nebyla na pedikůře, přiznávám, ale měla bych to dohnat. A právě proto jsem si koupila Vulcano. V létě všichni odhalujeme nohy a ukazujeme chodidla. Má to hodně silnou vůni. Je tam levandule, protože po nanesení, když už to dáte dolů, všechno pryč, tak máte chladivý pocit na chodidlech. Vlastně to nanášení je docela vtipný. Dáte si to na nohy, dáte si to do igeliťáku, dáte si ten igeliťák do ponožek a chvíli to máte na nohou, myslím 10 minut. A potom při tom sundávání musíte, byla jsem poučená paní prodavačkou v Lushi, že musíte jakoby rozmasírovávat, protože když to jenom prostě spláchnete dolů, tak to nemá takový účinky, jako by to mělo mít, protože vy prostě potřebujete tu odmřelou kůži odstranit tím masírováním. Takže zamasírovat. Takže to bylo všechno. Já vám děkuju, že jste se dívali a budu se těšit u mého snad dalšího videa, které bude doufám brzo. Můžete mě sledovat na YouTube, můžete mě sledovat u mě na blogu. Linky na všechny ty produkty vám dám dolů pod video. Takže jestli vás něco zajímá, chcete se o něčem dozvědět víc, tak se na to koukněte a děkuji vám za sledování a budu se na vás těšit příště. Ahoj!